Dobrý den, jsem Šedrán a vítejte u 125. epizody ze série Hearthstone Heroes of Warcraft. V poslední epizodě tady probíhal Taverna Brawl s tím, že člověk měl taunt a všechny jeho miniony byly teda zaštícený. A každopádně, já v této epizodě bych se chtěl podívat na arenu, protože jsem jednu rozjel a dopadlo to zatím velice dobře, 11-2, zatím se mi nepostavil do cesty a vůbec nikdo, kdo by mě nepřekonal, protože nikdo není silnější než já, říká Geroš. Yep. Vybral jsem si tady toho variora a já tak nějak extra nebudu ukazovat ten balík. Část toho je vidět, pravděpodobně to je většina karet, a protože já jsem tady ten balík skládal v jednom extra videu, který bude pravděpodobně vycházet za tady tím, což je teda taková první část z toho, jak vlastně skládat arénu. Takže pokud vás zajímá, jak jsem teda přišel k tady tomu balíku a co všechno v něm je, tak si můžete podívat na něj. Určitě v nejbližší době bude vycházet. Každopádně, a to tady teď řešit nebudeme. Co budeme řešit, je tady ta poslední hra. Jo, protože máme variora, který má 11-2. To určitě dopadne dobře. Ať tak, jak nebo tak. Tak jo, finální boss Paladin. A do ruky přichází WinX, takže tady ta hra už je v podstatě vyřešená. Tady to už v podstatě musíme hrát, on určitě to dá, jakmile ji vyndám. Pravděpodobně ne, ok. Musíme ho přesvědčit o tom, že umře. Well met. Greetings. Jeden velice dobrý dvoudrop do prvního kola. 3-2, to se vždycky krásně rádo vidí. Pokud se k tomu nevidí shieldbot naproti, ok. Staneš Fiery Warwickskou po hlavě a jdeme face. Vyměň si to sám. A jestli si to neníš sám, já si to vyním rád. Ok, tak je hodnej, výborně. A teď přihraj něco s třema životama. Ideálně za tři many. 3-3 za tři many. No. Ok, za dvě many, 3-2, taky dobrý. Taky dobrý. Loktar Ogar. Ok. Si švihnem tou sekiru po hlavě, rovnou bych to tak viděl. Než s tím udělá něco nepěkného, třeba pár spellů a vytáhne hromadu jedné jedniček, abych nebyl moc nadšený. Ty kráso. Hard counter. Já jsem tohle v životě nechtěl zmáčknout. Hard counter. Ok. Siege tank, trade. Chci tohle tradenout, nebo si chci nechat tu sekiru? Nechám si tu sekiru. OK. Dobrá hra. Asi vyložíme ty dvojky. Že to Kodo sice teďko něco hituje, ale nemám co k tomu hrát a ta zbraň ho zabije a zůstane ještě jeden pavuk na poli. To je fajn. Tohle pravděpodobně dostane tou zbraní. A já zabiju tady toho fréra. Jedna jednička mi přijde lepší než jedna dvojka pavuk. Jo. Je to tak. OK, uvidíme. Podle toho, jak proběhnou trady.
Yep. Dobrý. Všechno, jak bylo předpovězeno. OK, tohle je dobrý, ale ne tohle kolo. Že tohle kolo to chce 6-6, která poráží 5-6. OK, je fajn. To je jedna karta za jednu, i když ta jeho stála 3 a ta moje 7. Dobrá. Ha. To nefunguje. OK. Nebudu chamtit, vyměníme tohle. Tak jo. Vítězství nebo smrt. Expert. Thank you. Ups. Jo, já vždycky soucítím s těma soupeřema. OK. To je dobrý trade pro mě. Máme Obsidian Destroyera. Iráně by ten Scarab chtěl sundat ten štít. Ale bude dobrý, i když ta 2-1 sundá ten štít. Špatný bude, když přijde konsekrace. No jež, nebude to zase tak špatný, protože potom ten Tigr by chtěl se vyměnit s tím Obsidian Destroyerem. Jo, a to vypadá celkem v pohodě. OK. Ten Shredder by asi mohl dělat problém. Fierce Moky asi si ještě nechám v ruce. Jdem zašláplout toho rekruta. Bum! Je po něm. Já se teď teda nějak extra nestrachuju o mý životy, protože nějak extra nedělá rozdíl. Ale spíš teda mě zajímá, jestli mý minory se správně mění. Třeba tady ten už se vyměnil za konsekraci, ten se vyměnil za Shreddera, doufám, že to věce se v životě neotevře a bude to úplně luxusní. OK. Asi? Tohle je špatný, protože se to vymění za jeho heroablitu. Tohle je taky špatný, protože je tam ta 3-3. Armor up, pass? Nebo jenom hrajeme tohle? To by se měnilo. Velice zajímavé. V další kolbě ale přišel nový rekrut. OK. Budeme doufat, že mi přijde Dead Spite a bude všechno fajn, doufujeme. Nebo druhý Obsidian Destroyer. OK. Žádný trade? Wow, počkej, co to bylo za útok? Wow, OK, tak jo, thanks. Zabij to. Yes, ty kráso. Kdyby měl 3-1 z tady toho a druhou 3-1, jak bych na to byl mnohem hůř. To byla zásadní chyba, toho určitě bude stát hodně, tyjo. Teďko ten Spider tak dokáže zabít tohle, zabít rekruta, já nedostanu žádný damage do obliče. Úžasný. Do mě, pojď do mě, OK. Uf, to bylo těsný, to. OK. Kdy to zabil tou 3-1, možná, že už jsem mrtvý. Možná, že jsem mrtvý i bez toho. Ne, nejsem, ještě žiju. Ještě to je dobrý. Armor tam chodí. Kdyby to vážně chtěl toho Obsidian Destroyera. To by asi byl úplně nejlepší. Ještě tady ty dva dokážu zabít, OK, 2-8, GG. Počkat, ještě jeden život mám. Ještě jeden život mám, dobrý. OK. Zbraň, chci zbraň. Určitě tam ještě něco je. Dej mi, Kicks Defender. Execute, to nepomáhá. Ještě žiju, 9 životů, 8 damage, OK, ještě žiju. Teď už mě nepomůže ani zbraň. Co mám v balíku, co by mě mohlo pomoct? Moc toho není. Asi mám level plate. Yep, to nepomáhá. Bum.
I choose death. OK. Spellmaster, tyjo. Až z toho má Spellmaster. OK. Ty krásu. Tak jo. Takže tohle by teda bylo konečný skóre za tady ten balík. Joink, to je on. A kdo by se náhodou chtěl podívat na to, jak tady ten balík vybírám, tak si může podívat do základu. A tam to určitě všechno bude vysvětlovat. Ale jinak teda, to by teda bylo všechno za tady ten balík. Takže já mám takový pocit, že ještě bychom mohli otevřít hodinu, co si takovýhle balík zaslouží a co je možný teda, když postupujete podobným způsobem, tak získat. A jsem za zlata. Zlatý Ice Rager. 205 zlata. A TGT pack. Yep. Každopádně to teda bude všechno za tuto epizodu, takže pokud se vám líbila, můžete zanechat like a pokud chcete vidět víc, můžete odbírat. Ode mě to teda bude všechno, děkuji, že jste se na tuto epizodu podívali a shledanou.